Ahoj. Uvaříme si jednoduchou frankfurtskou polévku. Mám na to připravenou cibulku, bramboru, páveček, moji oblíbenou vegetu, papriku a mouku. Jdem na to. Tak, pěnila jsem si cibulku, přidám trochu mouky, opražím. Tak. A zaleju vodou. Přivedu k varu. Přidám moji vegetu. Papriku. Malinko pepře. No, teď jsem hezky cákla, jako ten tajtrlík v tom prostřenu. Tak. A trochu povařím. Kdo neuznává do polévky kostku, tak si ji tam nedá, já si tam jednu dám. Trošku tomu pomůžu, aby se dobře rozpustila. Ještě přidám vodu. A zase povaříme. Tak se nám to dostatečně provařilo. Přidám na kostičky nakrájené brambory. Až budeme ty brambory mít skoro hotové, tak přidáme česnek. Těch receptů na frankfurtskou polévku je opět velká spousta. Já jsem zvolila ten úplně nejjednodušší. Bramborky už by měly být hotové.
Skoro hotové teda. Protože úplně hotové je nepotřebujeme. Dáme ještě česnek a potřebujeme povařit ještě ten česnek. Takže. Česnek prolisujeme do polévčičky. Tak. A ještě povaříme ten česnek. Česnek jsme si povařili a přijde poslední záležitost. A budeme mít hotovo. Jako poslední záležitost do polévky přidáme na kolečka nakrájený párek. A tak jsem si uvědomila, že vlastně tvrdím sice, že vařím frankfurtskou polévku, ale frankfurtskou polévku vaří česká babča a právě do té frankfurtské polévky dala podle mínění řezníka debrecínský párek. No, takže máme mezinárodní polévku. Trochu ten páreček prohřejeme. A můžeme podávat. A zase tahle polévka je lepší až na druhý den. A tohle vždycky říkám u českých jídel. No, tak já nevím. Páreček máme prohřatý. Vypnu plamen. Polévku dám na litinovej tál, připravím si talíř a dáme si jako vždy vzorovou porcičku. Hele, já dneska u toho nějak koktám. Co to je? Nějaký vlny na sluníčku nebo co? Jednou. Ještě nějakou bramborku. To já jist nemůžu to udržet. Ještě nějakou bramborečku, tak. Frankfurtská polévka, co jí vařila česká babča s debrecinským párkem. Dobrou chuť!